OK, OK, OK. Já jsem Kojo, a.k.a. Černý střelec. Tohle je moje Hot 16. Díky moc za nominaci. OK. Ne, teď se co dneska, kam půjdem? Karanténa dává demi stejný jako Luder. Já ve cí zóně, na bytě s rumem. Flashbacky na to, jak to lítalo klubem. Místnost, blikají stroboskopy. Kluci z ulice už vytahují teleskopy. Ale dáme den, známe dneska mejdán. Já a moji friends rozjedem to nejdál. RK, to jsou moji kluci. Když jsem na stage, tak palím ohýn, zpusím OK. Poutej se, když mám v ruce mic. Sekám toho poda stejně ho jako samuraj. Einzwei, nesem pod namory, nesem ani strážík. Za šitem si stojím jako právník. Vypravím, co jsem si zažil. Vypravím o tom, jak jsem celý večer vařil. OK, díky moc. Dál bych chtěl nominovat I Am Spacey, Yuri Luna a Forgen.